Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás po dlouhé době po hodně dlouhé době, u dalšího dílu z naší Let's Play série Deimos starostou aneb Cities Skylines s DLCčkem After Dark a tady se koukáme už na naše úžasné městečko. Zatím, který se jmenuje Jezerovili, ještě jsme ho stále nezměnili, takže určitě do popisku videa mi můžete psát nějaký nápady na to, jak toto městečko pojmenovat. Tady máme náš úžasný epický megalomanský kruháč a vlastně ten kruháč se fakt poved úplně, když se vlastně podíváte to nádraží uvnitř. Jo, to je prostě úplně epic jak svině. Takže určitě pište, jak bychom toto městečko mohli pojmenovat. No a my se vrhneme tady na nějaké naše potřeby, které tady máme a to je, že teďkon vlastně máme tady postavit nějaké obytné zóny. Já jestli se nepletu, tak tady už máme všechno vyznačené, asi že jo, jasně. Nemáme tady všechno vyzónované, tady máme na obchodní zónu, ještě nemáme dozónováno. Ale super. My jsme tady minule vlastně skončili tady s těma kanál blokama, kde vlastně jsem tady dělal takovouhle jakoby, no to je jako takový park, dá se říct tohleto, jo. Normálně to dává prostě lidem spokojenost a zároveň to vypadá poměrně pěkně. Já jsem tady potom za kamerou udělal, myslím, že teda za kamerou, neudělal za kamerou. Takhle, že tady uděláme jednosměrky ještě předtím, než to... než to obydlíme lidičkama. Jo, všechno udělej obráceně, vole, hro! Jo, tak to jsem přesně nechtěl, ale to nevadí. Jo, a tady všude tady udělej, vole, Deimosi, Deimosi. Ty obě to zase jde, jak to dlouho nehrál, vej, Deimo. Čekaj, co to tady bylo za silnici? Tady byla... Ježiši, co to tady bylo původně za silnici? Tady byla jenom klasická tadle? Jo, jasně, tadle jenom, tak. Tady dáme tuhle s těma autobusovým pruhem, jak tady byla, tak, super. A zároveň tady ještě po cestě zpátky musíme udělat nějakou silnici. Tak, tadyhle bychom měli udělat asi takhle. Tak takhle trošku ubouráme továrny, stejně těch továren se do budoucna opravdu budu chtít zbavit. A ono to vlastně ve skutečnosti bude tady takovej, okolo takovej, já nevím jak to nazvat, klidně kruháč bychom to klidně mohli nazvat, klidně kruháč, nazveme to kruháč. Tak a tady takhle odbourám, je mi jasný, že mě přes ten řev neslyšíte. Já jsem tady za kamerou udělal nějaký návrh, ale koukám, že jsem to prostě nestihl nějak dostavět. Od minule totiž bylo hrozně málo času na toto dostavit, že jo. Trolím jak svině teďkon. Protože od minule uběhlo už hrozně moc času, co jsem tuhle tu sérii naposledy točil. Takže já se za to omlouvám, že jsem to nestihl dodělat, ale aspoň uvidíte vlastně ten koncept tady tý... Vy jste to vlastně viděli, moji věrní fanoušci už tohle viděli. Protože já jsem úplně tohle to samý dělal na streamech z téhle tý hry. Tak, už se tam zobrazí ty špičky správně. Jo, tak tady to teďka zase kompletně obráceně musíme udělat, aby to bylo směrem sem, tak. A tady teďkon bude problém, protože tady máme tu dálnici. A ta dálnice by musela vést pod tím, což uděláme asi hned teď. Já takhle pauznu a tu dálnici povedeme jakoby pod tím kanál blokem. Já tady takhle dodělám tu silnici, takhle, jak by tady mohla pokračovat dál. A uděláme tady potom jakoby sjezd ještě. To bude vypadat hrozně epic. Tak. No si vezmeme dálnici, rovno tady uděláme tu barikádovou. Tak, a to je nějak tak stejně. Jde mi to dolů? Ty vole, ono mi to nevíde takhle, jo. Je. Zkusíme teda udělat kousí lilínek dál. Jako really? Jako fakt, jo, hro. Fakt mě budeš takhle hned za začátku trolit. Tak, teď už to vyjde určitě, ne? Ty vole! To není možný tohleto, ty koksouš.
Dobře, uděláme to takhle kus dál prostě. Aby paní hra byla spokojená. Tak, hurá. Samozřejmě tu dálnici potom budu muset otočit zpátky. Počkej, tady to odbourám takhle ještě, tak. Je mi jasně, že tu dálnici potom budu muset ještě otočit zpátky, s tím počítám tak nějak. Bože! Zase zčervenalo zase na druhé straně, tak. Super. Takhle, tak. Teďkon si dáme takhle šipičku dolů a teďkon to takhle musím otočit. Tak. Super, super, super. Tady to je takový divný, vidíte to? Že to není tak jako rovnoměrný a to se mi nelíbí, tohle. To se mi nelíbí, protože já chci, aby to bylo tak nějak jakoby stejně od té silnice. Mě neřekněte, že to udělám fakt takhle. Takže to nahoru fakt nevyjde. No, to už je lepší. No, to už je lepší, to už se mi docela i líbí. Jestli se to ještě není, Vončo. Tak, ještě tady ten směr, tak. Super. A. Tady teďkon ještě musíme udělat takovouhle věc. Nahoru, tak. A tady to udělám takhle asi úmyslně, takhle tady. Potom tam šlehneme jeden ten krátký kanál, nebudu tam dávat ten kanál, nebo budu. To ještě potom domyslím. Zatím to nechám takhle, ať už dneska se někam taky dopracujeme. Tady už to máme hotový, jasně. Tak, tady ještě nám chybí cesta. Jako žádná cesta. Sazna je sama. Nebudeš zpívat, Dejmo, ne, nebudeš. Tak, odpauzem si to a začneme tady osidlovat tuhle tu čtvrť kanálovou, kanálov nějaký nebo jako pomedem, nevím ještě. Tady máme udělaný takový Central Park, akorát tady mě trošičku mrzí, že k tomu se nedostanou popeláři. Nevím proč, tady se stusy se mají, ale... To asi možná změnili zase něco, nejsem si jistý. Tady cesta k tomu ale je tadyhle, hele. Moment. Tyvej, k tomu ale cesta fakt je. Multiple problems. No access road. To je super jako no. Přitom k tomu jako cesta opravdu ale je. Nevadí, zkusíme to takhle vzít. A uděláme s tím jeden takový krátký proces. Takhle to vezmeme. A takhle to vezmeme. Bude tam furt ten samej problémo? Není, a teď už to není tak hezky, jak to bylo, nebo je? Kašu na to. Tak. Garbage, že tam je problém, to vím, že tam je problém s garbage, protože tady ještě nemáme pány popeláře. Ale nejdřív jsem asi, nebo nejdřív uděláme ještě ty služby, než osídlíme tuto tu novou čtvrť asi. Ačkej, ale popeláři, jo, protože když tam nebyla cesta, tak se tam asi kvůli tomu nedostali, nevadí. Pustíme to, pustíme si troječku, takže vypadá, že už tam jedou nějaký, ne, nejedou. Kde máme nejbližší popelářstvo? Tady máme nejbližší popelářstvo. Ty by to měli zvládnout. Cesta už tam je, jako jo. Tady ještě udělám jednu asi věc, tady jsem udělal takovou hloupost, tady ještě nám takhle spíš obousměrný uličky. Tady necháme ty, jak jsou, a tady necháme taky obousměrný, takhle zatím uvidíme. Jo, už tam i kriminalita velká, Ježiši Kriste. Dobře, kašlu na to. Ta socha prostě bude jinde. Já nevím, co s ní mám dělat, s tou sochou ošklivou škaredou. Tady uděláme normální čtvrtě pro lidi, kteří tam budou mít hezky okolo parky. Nebo tady budou třeba obchodní zóny, já nevím, jestli tady něco dám jinýho. Jestli tam ty soše nelíbí, vole, a hotovo.
Tak. Město se nám právě začíná rozsvícet. My tady začneme stěhovat lidi, mám jak hodně tohle produkuje hluk. Ačkej, co to chci, tohle ten ukazatel chci. Jo, tady se těm lidem asi moc líbit nebude. Tak to uděláme jinak. A uděláme tady spíš kancly, teda obchody. Protože těm lidem se tady fakt líbit nebude. Tady uděláme obchody radši. Okolo toho uděláme kanceláře, který zdaleka tolik hluku jako obchody neprodukujou. A oni to jakoby odhlučnějí v úvozovkách. Tak. A pak tady uděláme už normálně obytný baráčky. Tak, baráčky, tady máme baráčky. Ještě se mu takhle tohle, tak. Super. Ty lidi to budou mít blízko do práce, do kanclíků, že jo. Čekaj, tady taky nemůžeme udělat, ty tam uděláme taky kancel hned u té silnice, když tam jsou barikády, tak ono jim to bude stejně asi trošku ten hluk vadit. Tady bychom mohli rovnou tudenstu vzít a poupgradit na to s těma barikádama. Aby jim to nevadil ten hluk zdaleka tolik. Tak. Uděláme baráčky, tady uděláme kancliky. Tak jo, uvidíme, jak se jim to bude líbit, no. Hele, lidi se stěhují, už tady vyrůstají první paneláky, mrakodrapy, nebo jak to nazvat. Tak a teď těm lidem samozřejmě musíme udělat nějaký ty služby, že jo. Takže určitě by to sem chtělo hodit hasiče. Vyhodíme semhle ty velký klidně. Pak sem hodíme, kterou nemocnici sem hodíme. Ne, to je klinika, která to byla ta velká pěkná nemocnice. Tahle, ta se mi hrozně líbí. Prostě počkejte, to vám ukážu, jak vypadá, jo. Vypadá hrozně nádherně, koukejte na to, ne. To je prostě opravdu taková ta krásná nemocnice. Akorát ty světla na střeše vypadá jak diskotéka. Tak. Potom jim tam samozřejmě musíme taky postavit policejní station. Policejní stanici, tak. Ona nemá úplně dokonalý dosah, tak možná bychom tadyhle mohli takhle. Třeba semhle někam, jestli tady vyjde ještě malá, tak tam dáme ještě malou policejní stanici. Super, velmi, velmi pěkný. Tak, jak jsme na tom se školama, se vzděláním? Máme poměrně hodně highly educated, takže určitě nebudu zatím stavět žádné školy. Potřebujeme mít, toto je ideálně takový jako vyrovnaný s tím, že je dobrý takhle mít víc těch highly educated. Protože oni vám potom ty, když máte hodně vzdělaný, oni vám nechtějí pracovat potom tady v těch různých továrnách a tak dále, jo. Jinak pojďte se, jak to město vypadá krásně, když je takhle rozsvícený, to je úplně úžasný. Tak, new building, co tady máme za new building? Jo, vidíte to, ještě jsme jim tam zapomněli dát krematorium, čekat, tohle to má kolik autíček? Je není napsaný, kolik má aut? Tak uděláme tohle, to jim tady, ono vypadá docela pěkně. Na krematorium postavíme hned vedle nemocnice, že jo, aby to měli blízko k neboštíkům. Tak jo, tohle je docela dobrý, to je docela fajnový. A teď tady bych chtěl udělat takovej trošku jako takovej lehce sjest, ale přemýšlím, jestli to je dobrý nápad nebo ne. Já bych tady zkusil udělat takovouhle opičárnu. Že se tam nemůžu dostat. Autosave seká. Pokud se vám vždycky na chvilku sekne obraz, tak je to ten hloupý autosave. Čekaj, proč tady nemůžu udělat ten sjest? Už tam jde. Proč to nemůžu udělat hned proti tomu? Tady takhle bych to chtěl. Nevadí, udělám to tam, kde to. Tak to udělám obráceně. Udělám teda takhle, no. Tak změním směr, tak. To je proti sobě, prostě chci. Tak, tady to chci taky nějak udělat semhle. I když ono mít takovýhle dvě křižovatky vedle sebe taky nebude dělat dobrotu, si myslím, ale uvidíme. Jak se to říká, za zkoušku se nic nedá. Uděláme tady takovýhle kosoštverec, co jinak nazvat nedá. Tak, a tady to ještě musíme spojit, ale
Tady to takhle prozatímně spojím, aby ty auta mohly tady jezdit. Uvidíme, co to udělá tohleto, no. To jsem na tohle zvědavý, jako. Jestli tady bude někdo jezdit. Tak. Já si jako myslím, že tohle nebude dobrý z toho důvodu, že auta, co budou tady, tak budou tady takhle se napojovat. To podle mě nebude fungovat, to pak stejně odmažu časem. Aspoň si teda myslím. Tak. Jak tady vůbec máme udělaný autobusový linky a tak, jo? Máme tady nějaký nádraží někde udělaný, jo, vlastně toto velký uprostřed, jsem blbej. Tak, máme tady všechny obsazený. Ještě tady máme jednu linku volnou. Jedno nádraží tady. Takže tady uděláme autobusovou linku, která pojede, o, tady do té čtvrti vůbec nemáme autobusy, jo. Jo, máme, jo, a tam je ta vyblitá modrá. Tu pak změním barvičku. Tak, ta pojede takhle sem. Sem. Počkáte, já to ještě nemůžu vlastně dělat, já ještě nemám tu čtvrthoďtovou. Tam stejně potom ještě budu potřebovat dodělat další autobusy. Až tu čtvrť doděláme. Tak. No a vzhledem k tomu, že natáčíme už 16 minutek, tak už pomaličku budeme končit. Já vám děkuju, že jste se na tenhle ten díl dívali. My se určitě, já tady za kamerou trošku tohleto ještě dostavím malinko kousíček a příště budeme pokračovat. Já vám ještě jednou díky, že jste se dívali na tuto super úžasnou hru a doufám, že se vám líbilo, jak jsme tady začali obydlovat naší čtvrť, možná ji rovnou asi takhle pojmenuju. Kdybyste našli nějaký lepší název pro tuto čtvrť, určitě ho napište, ale já bych to pojmenoval takhle úžasně a skvěle, jak jsme to měli pojmenovaný na naší na nějaký streamovací sérii kanálov. Tak jo, lidičky, já vám ještě jednou díky, mějte se krásně, skládejte básně, sdílejte, lajkujte, odběrujte, komentujte a čau čau ahoj a nezapomeňte zastavit kterýkoliv den v 6:30 večer u mě na kanále na stream. Ahoj!